Vážení a milí diváci, já mám dnes pro vás nejenom pro mě zajímavého hosta, pana Petra Friedricha. Ten je teď povoláním smícholog, nebo první učitel u nás jógy smíchu. A sídlí na Smíchově. Jak jinak, že jo? Jak jinak? Takže dobrý den. Jak bylo řečeno, tak jako já sám sebe vnímám jako smíchologa. Vnímám to jako svoje povolání. To znamená, je to něco, co bych dělal bez ohledu na to, jestli bych se tím živil nebo neživil. Smíchologii jsem objevil někdy, že to asi tak 8-9 let zpátky, kvůli knize pana doktora Karla Nešpora Léčivá moc smíchu. To byla knížka, která mě tehdy velmi jako inspirovala, nicméně jsem ji dal na nějakou dobu stranou a někdy v roce 2009 se tady objevil jeden dánský učitel jógy smíchu, který tady vlastně historicky udělal první kurz pro instruktory jógy smíchu a na ten kurz já jsem vlastně jel a vlastně od té doby se dá říct, že jsem intenzivně stále víc a víc věnoval vlastně Joze smíchu. O půl roku později jsem odstartoval právě smíchologii, což není jenom o smíchu, ale i o humoru a o radosti a hravosti. A zhruba ve stejnou dobu vlastně jsem se rozhodl, že pojedu na kurz pro učitele jogy smíchu k zakladateli vlastně jogy smíchu doktoru Madanu Katáriovi. A do Indie. Původně jsem chtěl do Indie. Já jsem v Indii dokonce 4 měsíce byl, ale nějak mě to tehdy nenapadlo a nakonec jsem jel teda na ten jeho kurz tady v Evropě, protože on má několik míst vlastně na světě, kde ty kurzy většinou dělá a tento se konal ve Švýcarsku, takže jsem ve Švýcarsku tam v horách, shodou okolností, odkud pocházejí moji předkové, tak tam jsem ten kurz absolvoval. No je to určitě, jak se říká, dobrý počin, protože mně připadá, že u nás se už nikdo nesměje. Asi nemá čemu, holka, nevím, ale jako zase tak vy právě musíte dát, jako bych řekla, návod a jak. Jo. No vlastně ta yoga smíchu je specifická v tom, že to je smích bez důvodu, to znamená jen tak, neříkám žádný vtipy ani veselé historky, ale smějeme se prostě jen tak. Někdy se stane, že když prostě přijdu a řeknu dobrý den, tak jako teď, co tady budeme dělat, je, že se budeme smát jen tak, bez důvodu. Tak někdy lidi na to hned reagují, vlastně to nejde, to je jako nesmysl, to nemůže jako fungovat vůbec. Jsem říkal, tak to zkusíme a uvidíme. A on vlastně takto i jako celé na začátku začalo, že ten doktor Madan Katária, který vlastně vytvořil v roce 95 se svojí ženou a 3 přáteli takovou skupinu, která se vlastně začala scházet v parku v Mumbai a vyprávěli si veselé jako historky a vtipy, tak postupně přicházeli další a další lidé a s tím samozřejmě začaly se objevovat i vtipy takové jako ne třeba příliš každému vyhovující, že se někomu vysmívali, někoho jakoby tak trošku vlastně si z něj dělali legraci. A tak se vlastně začaly objevovat lidé, kteří říkali, no tak to my už příště nepřijdeme, to už jako bylo moc na nás tohleto. No a ten Madan si říkal, že to je škoda, vlastně tady vytváříme první klub smíchu, tak celou noc nějak jako studoval různý ty materiály k tomu tématu a si říkal vlastně, proč my se vlastně jako vyprávíme ty vtipy? Teď my bychom se mohli smát jen tak. No a druhý den vlastně, on se tam schází ráno, dokud ještě není teplo, tak se sešli a on první, co vlastně jim řekl, no tak skvělý, že jste tady, dneska si nebudeme říkat žádný vtipy ani veselý historky a budeme se smát jen tak. No a teď to začalo, že jo, první takový ty
nevěřící říká, to nejde, to je nesmysl, já jako potřebuju důvod tomu se smát. Říká, no tak to zkusíme. No a smáli se nejdřív půl minuty, pak jako minutu bylo takový opatrný, jo, jenom tak jako ha, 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 ha. No takhle to dělali prostě nějakou dobu a postupně se do toho víc a víc dostávali a po minutě vlastně se první lidé začali smát přirozeně. Po třech minutách už se smáli úplně všichni a po pěti minutách už v podstatě všichni leželi na zemi a už byli úplně paralyzovaní smíchem a bylo jim velmi příjemně. To takže právě, já se směju každý blbosti, ale zase se nedokážu představit, že bych se měla smát jako jen tak. Můžete předvíst? No tak můžeme to třeba zkusit i spolu, kdybyste chtěla, jo? Co pak já se směju, že říkám blbosti, ale jako, jestli no, určitě, máte potom. Já mám takový dva smíchy, které vlastně nám přináší jakoby takový nadhled a odstup do života. První z nich je smích sám sobě. No, to spočívá v tom, že člověk tak jakoby na sobě jakoby ukazuje a směje se sám sobě. No. Takže vypadá to nějak takhle. Takže takhle nějak. Člověk prostě. Že vlastně, když se smějete sám sobě, takže vlastně se prohlížíte od nohy. Člověk se tak na sebe dívá. Nebo od hlavy k patě, že? Provádí takovou smíchovou sebereflexi, no, jo? No, tak, jako tak to, a jo, to od bych, hlavy až k patě. To bych dokázala se No a teďka, no takže tohleto a potom ještě jste říkal, ještě další. A ještě jeden smích. To je smích ničemu, jo. No tak. Já říkám, že hodně blízky mi to je. Když je člověk se dokáže zasmát ničemu, tak už potom skoro většinou téměř všemu. No. To je pravda. Takže první vlastně, co člověk udělá, že si někam umístí nic, jo. Takže my si třeba to nic dáme tady někde. Jo, tady je teďka nic. A pak vlastně člověk si na to nic jakoby ukazuje a směje se na něj nebo s ním, jo, možná i trošku jemu, jo, a může i dokonce takého posouvat, takže to vypadá třeba nějak jako Jde to, že jo? Jde to. Myslím, že i tady ve studiu se všichni smějí. Jde to. Báječný nápad pro všechny diváky. Dávejte pozor. Určitě je užitečný. Asi se prosíme až do konce. Ty už teď budeme se jenom smát. Proč ne? Je to taky komunikace, že jo? Jestli to je povědět. Opravdový návod, že jo? Ale je to přece smích léčí, že jo? A je to vlastně, taky se používá i v nemocničních zařízeních taky, ano. Že jo vlastně? Teďka to, u nás jo. Je nově, že jo? Je to varianta, tak jako existují zdravotní klauni, kteří pracují vlastně s humorem a s hravostí a s kostýmy, a prostě s nějakým třeba i příběhem, jo, a tak dále. To je samozřejmě velice chválihodná věc a Patch Adams, jo, který vlastně to založil, tak vymyslel vlastně úžasnou věc, jak jakoby zlepšovat to zdravotní prostředí, které mnohdy opravdu působí vlastně takovým nelidským způsobem. A tohle je jako další varianta z mýho pohledu třeba i možná vhodnější třeba pro starší lidi, kde vlastně nepracuje se s tím humorem, ale lidi se vlastně hned smějou. To je bezvadný, takže návod pro všechny nemocnice. Smějte se. Taky a to nejenom pacienti, ale i lékaři. Ale nejenom bohnice, že jo? Jo, nejenom bohnice. No. Nemocnice, že jo, No já teda musím říct k těm bohnicím, že já tam každý rok vlastně vystupuji na tom festivalu Mezi ploty.
a je to vlastně takové moje jako oblíbené místo, že já mám pocit, že tam jako normálně lidi většinou si to užívají, ale tam mám pocit, jakoby, že sami sebe dovolí se ještě trošku víc bláznit, jo, protože si říkají, no tak jsme za tím plotem, že jo, v tom správném zařízení, takže ještě víc jakoby se pouští do těch aktivit. Takže můj poslední takový výjev z minulého roku, z toho mezi ploty, je, když jsme tam dělali smích hada, jo, což člověk leží na břiše a dělá jako tak tam leželo prostě 70 hadů, jeden vedle druhýho a prostě smáli se, jo. No ale proč ne? Takže, vy máte jako ty smíchy jako hada, nebo třeba opice, nebo také, no, nebo no, ne? No, nebo na různý témata. Jo, tam ty smíchy jsou buď právě třeba zvířecí, nebo pak jsou to smíchy, které jsou s nějakým příběhem, jo, nebo smíchy, které vlastně jakoby nějakým způsobem vlastně nám pomáhají se vyrovnat s nějakou obtížnou situací. Například smích nad odlétajícím letadlem, které jsem nestihl. Jo, třeba. No to je k pláči, ale... Je to sice k pláči, ale co s tím můžete dělat, že jo, když už odletělo. Ale to je právě bezvadný, jo, že každý by se málem, to se potom hroutí lidi, no, že jo. Takže se tomu zasmíjou a to je bezvadný jako, to jako, mně se to strašně líbí jako tohleto, no. Jo, jo. A jako teda, a smích třeba ty opice, když teda jsem, to se mi taky tak napadlo jako, když byste... No trošku... smích opice vyloženě ten jakoby, já jako nemůžu říct, že bych neznal, jo, většinou do toho jako vřeštíme jako opice, ale to třeba spíš takovej, já nevím, normálně smích jako tady zdejších hospodářských zvířat, jako kráva třeba, jo, to krávy, obvykle děláme. No tak vidíte, to říkají tam, to je kráva, hlejte, tak Takže to je takový, nebo ovčí, že jo. No. To je většinou tyhle ty zvířecí smíchy, že ty nás jakoby přivádí do takového animálního stavu trošku, zpátky do toho zvířecího jakoby stavu, tak ty děláme jako takové rozjížděcí smíchy při meditaci smíchu, jo, která pak vlastně přechází do úplně volného smíchu, v sadě pak v leže. A vlastně tyhle ty zvířecí smíchy ještě tím spíš, že se odehrávají, že lidé jako buď sedí na zemi, nebo dokonce někdy i jakoby přemlouvám, aby se líp dostali do role a třeba šli na všechny čtyři, jo, a opravdu jako třeba tu krávu nebo tu ovci jako dělali na čtyřech. Ono to má jako jednak ten důvod, aby se líp dostali lidé do role, ale i vlastně takový jako racionální důvod, který spočívá v tom, že když jste na všech čtyřech, tak se cítíte velmi stabilně a dovolíte si jakoby ztratit tu kontrolu. Jo, že ve chvíli, kdy člověk stojí, tak přeci jenom tak už to tak nejde, musíte se že víc jo? kontrolovat, protože nemůžete si dovolit upadnout, že jo, a tak dále. A vlastně nám jde tak trošičku o tu paralýzu smíchem, já říkám ponořit se do smíchu a v podstatě jakoby trošku nad sebou ztratit v tu chvíli kontrolu, protože bohužel v té společnosti se naopak jako velmi extrémně pořád kontrolujeme. Tak tohle je cesta, jak to nějakým způsobem... To vlastně pořádáte semináře. Jo, jo, dělám. No takže lidi, přihlašte se, učíte se smát, že jo? Tyďte, no, jako, vyzkoušíte. Máte semináře teďka někdy? Nebo už, nebo zase? Další nebo různě, až v září. Nicméně v srpnu sem přijede můj vlastně kamarád a kolega, izraelský klaun, dramaterapeut a taky učitel jogy smíchu, který bude dělat seminář Cesta vnitřního klauna. A je to taková kombinace vlastně různých všelijakých jako technik, které i jogy smíchu, ale i klaunský technik, které neslouží k tomu, aby člověk se naučil jako vystupovat jako klaun, ale aby v sobě toho klauna objevil a ten klaun mu vlastně jakoby pomáhal v životě překonat různé obtíže. Takže vlastně seminář, takže se tam jenom smějete všichni. Na té cestě smíchu nebo v tom klubu smíchu to probíhá vlastně tak, že na začátku většinou řeknu nějaký úvod, pak začínáme takovou sestavu zhruba 3/4 hodinkovou smíchocviků, to znamená, to jsou různé ty smíchy,
na různá témata, různá, prostě jsou tam i opravdu některé jako hodně švihnutý smíchy, jo. Jako třeba prkený smích, jo, že opravdu tak jako prkeně chodíte a prkeně se smějete, nebo sekačka na smích, jo, takový. A pak míváme přestávku a pak většinou právě je ta meditace smíchu, která jako můžu říct, že vlastně jako by člověk jde ještě hlouběji. Člověk si při té meditaci smíchu dost uvolní a mnohdy to může být až jakoby lehce katarzní zážitek. Říkám, člověk si tak jako prosměje ty smíchovody. To je potřeba. A vlastně to končí takovou relaxací, kdy opravdu, když se jakoby vlastně takhle intenzivně smějeme, tak ono je to jako fyzicky vlastně docela jako namáhavá záležitost. Já říkám, je to takový fyzický a emocionální fitness, jo, který tam děláme. Takže potom člověk, když vlastně se uvede do toho stavu relaxace, tak ta relaxace je mnohem hlubší a intenzivnější, protože po té námaze, ať už emoční nebo fyzické, vlastně člověk najednou má možnost se opravdu uvolnit. No a na závěr většinou děláme takzvaný hoho haha tanec. Jo, tak tímhletím způsobem na hudbu, takovou rytmickou vlastně. A jako normálně jako v kruhu, no, nebo různě? Vlastně děláme různě. V kruhu, pak třeba chodíme i jako v tom kruhu. A je to takový jako uzemňující tanec, který vlastně slouží k tomu, aby jednak po té relaxaci člověk znovu získal energii, protože pak máte pocit, že tak jako se nadnášíte a úplně jakoby člověk je v takovém zvláštním stavu, tak já jsem říkal, aby lidi jako se sami sebe nezapomínali v tramvaji nebo někde, tak jako právě zařazuju tenhle tanec, protože člověk znova získá energii a současně už to není tak jakoby emocionálně namáhavé jako ty samotné smíchy, jo, protože vlastně jenom používáme ty zvuky ho, haha, jakoby z toho smíchu. No prostě, a je taky, stalo se vám někdy, že prostě někdo se nesmál? No, určitě, a to je hodně důležitá. Mě taky zajímá, jestli se někdo taky to, stane se to samozřejmě, a je tam důležitá jedna věc, kterou já vždycky jako zdůrazňuju. Musí to zůstat jako svobodná volba člověka, jestli se chci nebo nechci smát. Nikdo nemůže prostě přijít, třeba někdy ve firmách, jo, že teď půjdete tady s panem Friedrichem a budete se tam povinně hodinu smát, tak to samozřejmě nejde. To samozřejmě nejde, ani já bych to jako nedovolil, protože to musí zůstat svobodná volba. Nicméně někdy je to tak, že člověk už je tak dlouho vlastně ponořený v té vážnosti a v tom smutku, že je už i fyzicky docela obtížné vlastně znova jakoby to tělo rozesmát. To znamená, když se smějeme, tak zapojujeme obličejové svaly, určité partie tady vlastně na krku, na ramenou, samozřejmě nejvíc taky bránici, to je to, co nás pak potom smíchu bolí. No to je pravda, to všechno bolí od smíchu, to by nikdo nevěřil. Bránice a obličejové svaly. Ale právě, že to je terapie taky dobrá. Je to určitě uvolní i se ty bloky. Já myslím, že daleko líp, než třeba hlubokou meditací normálně. Mm-hmm. Pro mě teda, svým připadalo. Způsobem je to vlastně taky druh meditace. Pokud jde nám v meditaci o nějaké jako vyprázdnění mysli, tak se v podstatě dost často... Zbavení se těch chmur, jak někdo říká, že má pořád chmury, že jo? Myslím, že se toho zbaví, že jo? Člověk je tam v absolutní přítomnosti. Když se jako opravdu ponoříte do toho smíchu, tak v tu chvíli většinou už neřešíte, co bylo včera, nebo jestli máte prostě zítra koupit rohlíky. Ale prostě jste teď a tady ponořený v tom smíchu a prostě se smějete a vlastně vypnete jakoby tu mysl a vlastně maximálně cítíte, jak sebou klepete jako kapr na podlaze a je vám dobře. Že taky mi říkali kolikrát na pohřbu, že dostali záchvat smíchu, mm-hmm. jo, jakože... No, ale já si myslím, že to není špatně, mm-hmm. si ji na pohřbu zasmát. No určitě, no jasně. Je to zajímavý, tak smích i pláč, obojí je vlastně uvolnění, jo? Je to jedna a druhá strana
vlastně téže mince a je to spíš taková naše možná nějaká, jak bych řekl, smutná kulturní tradice, že vlastně na těch pohřbech se většinou jako pláče. No, to je pravda. Jo, no, a takže vlastně mnohdy si myslím, že to i ty vlastně ti zemřelí by byli raději, kdyby vlastně se ty lidé tam smáli, ale tak nějak jako už ta tradice toho, že většinou to nějak probíhá, tak je tady samozřejmě tak silná, že lidé si jakoby to smání nedovolí, ale vidím tam jakési dobré světlo na konci tunelu, protože v některých zemích už právě ten smích jakoby se stává i součástí těchto funerálních pohřebních aktivit. A já vím, že třeba jeden kolega někde v Británii, nebo možná myslím, že ve Skotsku, takže právě už i vystupuje na jako pohřbech jako řečník a vlastně ty lidi tam vede jako by k tomu smíchu. Takže no, tak to není špatný, jako, no, ale zase u nás, my jsme národ, jako prostě jsme jako přes ten humor. A no jo, že jo, my jsme takový hladěný. Ale teď si myslím, že se ztrácí, že jo? No. Takže tohle to taky zase právě dobrá věc, že jo? Dobrá věc, že prostě zase bychom se dostali tam, kde jsme byli, že jo? Tak, no. Tak. Vlastně všichni jsme se někdy smáli, takže jde o to se vlastně na to rozpomenout, pokud se zrovna nesmějeme. A on, Madan Kataria, vlastně zakladatel jogy smíchu, říká jednu takovou, podle mě, docela klíčovou větu, že když se smějeme, tak se jako měníme a když se měníme, tak se mění i ten svět kolem nás. No, to je pravda, to je vlastně optimismus a takový jako štěstí nebo takový nebo prostě jaková nálada úplně jiná, než když někdo pořád jako, že jo, jako mrzou, tak je protivné a nadává, to je úplně o něčem jiným potom, že jo, zase. Přesně tak, no. Protože oni ty emoce jsou vlastně jakoby nakažlivé, takže když ano. Je někdo, vy jste ve smutném prostředí, tak když jste třeba hodně odolní, tak jako po určité době, tak jako nějak začnete kopírovat vlastně to smutné prostředí taky, takže postupně jako se dostáváte taky do toho stavu smutku. A když jste zase v prostředí, kde opravdu je to jako tvořivé, hravé, veselé, tak samozřejmě i to se potom na vás jakoby přenáší. Právě, že zkrátka, no i deprese snad, já myslím, že se dají léčit, taky nedají trochu tím smíchem nebo nějakým tím Používá se to samozřejmě, je to asi hodně individuální záležitost. Rozhodně, pokud jsou to jako už dlouhodobě trvající jako klinické deprese, které ten člověk opravdu prožívá už třeba řadu let, tak rozhodně to vždycky doporučuji konzultovat třeba se svým lékařem. Já si vzpomínám, že snad jednou jedinkrát tam chodil pán, který byl opravdu v té situaci už řadu let, že měl nějaký samozřejmě tyhle ty medikaci k tomu a tak, ale prostě sám s tím chtěl ještě něco nějak dělat a já si jako do dneška vzpomínám, že on vlastně úplně na začátku měl vlastně úplně jako fyzicky problém se smát. On už měl tak jakoby zakrněné ty svaly vlastně, že třeba vyloudit na tváři jako ten stav toho smíchu, jemu to dělalo opravdu veliké obtíže. A teprve jako vlastně na druhém setkání jako se trošku do toho dostal. Že opravdu se mu to podařilo jakoby znovu rozhýbat. Že to tělo samozřejmě má nějakou paměť a pokud jako několik let vlastně do té paměti ukládáte jakoby vlastně ten smutný emoční stav, to znamená, to tělo je tak jakoby víc uzavřené do sebe, víc jakoby se táhne dolů. Jo, samozřejmě ten výraz je celkově takový víc sevřenější a tak dále. Tak vlastně ten program v tom vašem těle, když chcete změnit, tak to vyžaduje jakoby mnohem víc do toho investovat jakoby té energie a té snahy, jo, protože vy musíte jakoby znova vytvořit v tom těle nový program, který vlastně umožní, aby to tělo se jakoby víc otevřelo, člověk se cítil jakoby odlehčenější a tak dále. Takže lze to, ale je potřeba na tom pracovat. No to určitě. Mě to právě docela zaujalo, že vlastně z té Indie sem hodně přichází to duchovní učení, že jo, jako převážně teďka hodně bych řekla, že napojený, ty Čechy jsou na Indii,
že to určitě má svůj takovou nějakou hlubokou, jakoby, ne smysl, minulost, ale že teda zrovna terapie smíchu, tak to teda, a to je dobrý právě, že to nemusí být jenom duchovní učení, jenom opravdu jasně, takový, jasně, že tohle, tohle no, dá se říct, že má samozřejmě, protože to je yoga smíchu, tak má v sobě nějaké duchovní zrnko a to je to zrnko toho nenásilí a vlastně toho míru. My tady bohužel jsme trošičku v českých podmínkách, to slovo mír bohužel nám v minulosti trošku tak jako znečistili různým takovým neblahým používáním, nicméně ten mír v tom původním základním slova smyslu spočívá v tom, že když spolu lidé jsou schopní se smát, tak většinou spolu nebojují. No přesně tak, jo, takže... přesně tak. Právě já jsem tam byla měsíc, jsme tam byli u Mabagavána, vlastně na Amanes University, tam právě říkají, že tam jsou vlastně ty náboženství jednotný, jo? Že tam je oltář, já už jsem teda to říkala na cestě do Indie, ale mi se to strašně líbí, že vlastně tam jsou veškerý ty představitele těch náboženství nebo církví a taky v té Indii tam mezi sebe ty náboženství naopak vůbec nějak na sebe nějak neútočí nebo vůbec prostě žijou míru, právě ten mír tam je. Jako bych řekla, tohle to je právě, se mi strašně líbí, že to je, to by tak měl být všude, že jo? Ideálně, no. Ideální, no. No takže zkrátka dobře, tak ještě, co byste ještě tak poradil divákům, nebo kde by, vy jste, máte i klub smíchu? Určitě, no. A vy vystupujete taky na kampě, že jo? Ano, taky? V Praze na kampě, vlastně tam podkroví, každý měsíc je ten klub smíchu. Já vím, že tam je to divadýlko nějak, ano, tam bylo, ano. A vy to máte nahoře. A tohle ještě nad tím divadýlkem. Aha, takže jako kde vás najdou, no, takže no. Na kampě, nad divadlem kampa. Já říkám, my jsme tak jakoby levitujeme trošku divadlo i to podkroví, kde se, protože pod námi je ještě taková jako restaurace, která už k divadlu ani vlastně k tomu podkroví nepatří. Takže my jsme jako vlastně nad zemí, divadlo i to podkroví jako, no, no, tak, no, takže no, jsme jasný. Takhle i to kousek od Čertovky, jo, tak to je taky zajímavé, je to takové silné místo prostě uprostřed té malé strany. Určitě, no. A jinak já samozřejmě jezdím i na různé, jakoby na různá pozvání na místa v České republice, ale i na Slovensko, takže pokud by někdo chtěl, tak samozřejmě můžu někam přijet se zasmát, tak jde. Nejlíp na pohře. Třeba i. Ještě jsem to neskoušel, musel bych opravdu se na to dobře připravit, ale je to hodně o tom povídání si vlastně s těmi pozůstalými, z toho, co jsem teda vyrozuměl od kolegy z toho Skotska, tak aby se našly vlastně ty momenty, které ze života toho zesnulého, které vlastně je dobré jakoby připomenout, proto aby lidi na něm opravdu vzpomínali v dobrém, s láskou a i v tak trošičku s radostí. Já vím, že jste byl taky na ezoterice teďka, že tam prostě bylo salvy smíchu z těch přednáškového sálu, že jo, takže každý se divil, co se jakože obecně ty přednášky jsou tam takový jako, no prostě takový spíš vážnější. No, že to jste měl velký úspěch tam, že jo, no. No, je pravda, že já si nedokážu představit, že bych vlastně jako vážně hovořil o smíchu, spíš by to vlastně nás způsobovalo taky jako smích. To ani nejde, že jo, no, ale... Jako jsem samozřejmě víc, občas bývám samozřejmě vážný ve smyslu toho, že něčemu věnuju pozornost a nesměju se u toho zrovna. Nicméně to právě myslím, že té vážnosti je v dnešní době jako až příliš mnoho, takže potřeba to někde vyvažovat, tak se snažím ze všech sil. No, to je právě dobře, že také se našel někdo, že jo. Tak to myslím, že jako, že i diváci vám poděkují, vyzkouší a můžete dát na závěr nějakou takovou opravdu veselou historku, tak mají lidičky rádi. Veselou historku přemýšlím. Jestli něco najdu, no. Já vlastně jako, no možná bych mohl říct veselou historku, že teď před pár dny, je to, no nevím, myslím, že 3-4 dny zpátky, tak vlastně se podařilo udělat nový český rekord ve smíchu bez důvodu. 37 osob teda se smálo
po dobu 6 minut. Můžete si to zkusit někdy sami doma se 6 minut intenzivně smát. Ono taková doporučená dávka je minimálně těch 5 minut. Jo? Takže zkuste si někdy opravdu třeba jenom posadit na postel a fakt jako se zkusit na začátku třeba jenom jemně, jo, prostě jako jo, a postupně přidávat. Je to samozřejmě trošku fyzicky náročné, i nicméně je to velmi očišťující, pokud vás to potáhne na podlahu, jo, že byste chtěli se takzvaně jakoby svést na podlahu a prostě ležet a smát se na podlaze, klidně to udělejte. Možná se teda někteří ostatní jako členové domácnosti na vás budou dívat trošku s podivem a říkat si, že ježiš, co se to děje. Můžou se přidat. Ale možná se také přidají přesně a můžete tam společně pak jako takhle smějící se. A to bylo teďka u nás, těch 37 jako lidiček? Ano, to bylo v Pelhřimově, právě na festivalu rekordů. Jsem si říkal, že už dlouho se neudělal zase něco jako bláznivého v tomhle stylu. Takže tam se podařilo na místě domluvit 37 lidí. Byli tam od opravdu malých jako dětí, řekněme kolem 8-10 let věku, až po seniory kolem 70. Takže taková pestrá skupina. Musím říct, že to bylo moc pěkný, jsme se zasmáli opravdu. Teď ono, jak je ten smík nakažlivý, tak samozřejmě to přeskakuje. Nicméně oni tak úplně mi nevěřili v tom, že je dobrý na začátku se šetřit a už po první minutě se do toho opravdu opřeli. Takže jsem viděl jako po nějakou té třetí, čtvrté minutě na některých, že říkal, že no, že bude skoro zázrak, jestli to zvládnou, protože ty už se tam úplně sesouvali. Ale nicméně je to i dobrý sport. Pokud člověk chce nějakým způsobem trošku trénovat a nebaví ho třeba úplně cvičit třeba, jo, tak i smích je v podstatě fyzická aktivita, u které se spalují kalorie, zapojují takový specifický svaly, hlavně samozřejmě v oblasti břicha a obličeje, jak říkám, ramen a tak, takže je to taková další alternativa k nějakému sportu, ke kterému nic nepotřebujete. A to je dobře, protože u nás pořád je vžitý, že se musí zasmát každý něčemu, nejlíp někomu. Jo? Nebo, no, to je výsměch. No, a to už je vlastně... To je nejlepší, když se lidi smějou cizímu neštěstí, jo. No. Ale tohle to je úplně něco novýho, jako, jo. Moc se mi to líbí, teda. Já si myslím, že jakože budete mít úspěch, že zase se prosmějeme se, že jo? No, tak do dalších. Je to paráda. Ale, no, je to, ale je to, no, to je dobře, to je dobře právě. Takže lidičky, berte si příklad, můžete se jí obrátit na Petra Friedricha. Můžou tam být jako vaše webové stránky, že jo? Jo. Abyste, vás můžou určitě rádi pozvat taky, nebo pozvou, jo, že jo? Rád. Protože si myslím, že to je jako úplně něco nového. Já jsem o tom vůbec nevěděla teďka. Aha, a spousta lidí, až to jako je duchovní televize, vážnější diváci, takže tohle to je zase něco nového, jo? Je to v podstatě taky duchovní cesta, taky, jo? Pokud se člověk směje opravdu dlouho, a jo, jakože často se věnuje tomu smíchu, tak samozřejmě v tom vás kultivuje určité postoje a přesvědčení a důležité jako hodnoty, které si myslím, že jsou důležité i na té duchovní cestě. Takže mějte se skvěle a smějte se. Tak já vám moc děkuji. Berte si všichni příklad.